Pán se připravuje na jeho výkon. Tady. Je tam něco jiného než kravička? Oni jsou opravdu pološní. Ne, není tam nic jiného než kravička. Tak jedeme. No, tam je problém, že to máš úplně na hraně sahu, teda, že? Asi by to chtěl... Jenom musíš mě zbouchat po zádech zase. Mám ti zmidlit? Jo, musíš mě zmidlit. Nějaký, nevyšel, jestli bys tam nevyšel nějaký nádech. Jsi svobodný a cítíš, že chceš žít, když tě pohltí. Chceš dělat, co vidíš jí na očích. A když si pro ní vším, stane se smyslem všech tvých dní. A chceš se změnit, změnit kvůli ní. Chceš pro ní změnit sebe sám, však čím chceš blíž.